Dobrý den, ahoj. Jmenuji se Šimon Buclový a stručně ke své osobě pracuji jako postupovací konzultantství. Nemám vlastní firmu a jediný podílník, nicméně v oblasti rozvoje lidských zdrojů, vzdělávání a projektového řízení působím asi 14 let. A v podstatě důvod, proč jsem se do této záležitosti pustil, byl ten, že já jsem členem ČAS tuším od roku 97, což mi přijde, že teď docela hrozný, jsem si to promýšlel. Ale jsem opravdu řadový člen, někdy jsem se nějak příliš neangažoval, řekněme, v nějakém dění ČHS. Nicméně, myslím si, že nějakým způsobem vnímám, jak ČHS v podstatě funguje, jakým způsobem se prezentuje navenek. A můžu říct, že některé věci, myslím si, že ten obraz a to, jakým způsobem jako na ty členy působí, by mohl být výrazně lepší. Zejména z toho titulu jsem měl i možnost nějaký době spolupracovat právě na nějaký přípravě projektu s Rakušákem a Cindulkou, kdy jako vidím, jsem mohl i trošku víc vidět konkrétně, než jenom z těch horských chat, jak ten horský spolek může fungovat. A tak občas jsem jako přemýšlel, co by mohlo takhle jako tomu fungování toho spolku pomoct. A já osobně zastávám názor, že a byl to i stran mimo toho, než za mnou přišel Honza, že ta profesionalizace, to znamená, když člověk dělá nějakou činnost, která vede k nějakému cíli a má k tomu nějaký patřičný ohodnocení, tak to je zrovna věc, která dokáže mít tak na branku. Já to znám i mimo jiný stran tohoto spolku, i z toho, že i hodně jsem spolupracoval a spolupracuji s neziskovými organizacemi, které se přesně s tímhletím problémem potýkají. A beru to i tak trošku toho aspektu, že funguji ve SROčku, kde se jim snažím říkat, že přesně tohle jsou nějaké zásady, které když se nezmění, tak ten neziskový sektor u nás vždycky bude na úbytě. A tohle byl prostě můj názor, který potom, když právě jsme se o tom povídali s Honzou, tak svým způsobem řekl to, co já si dlouhodobě myslím, a proto mi přišel ten jeho záměr udělat takovéhle změny, přišel mi prostě pohodnej. Takže jsem řekl, pak můžu aspoň já s nějakou trošku svých zkušeností přispět a pomoct jim tuhle věc průjít v život. Jednu věc, prostě ten další moment, který jsem jako viděl, máme taky svůj vlastní oddíl a v podstatě jsme byli ze začátku právě jako členem ČHS, jako oddíl ČHS, nicméně po několika letech jsme v podstatě přestali být oddílem ČHS právě proto, že většina našich členů přestala chtít být členama ČHS, ačkoliv jsou to aktivní lesci, protože nespatřovali prostě přidanou hodnotu, co by jim jako lescům přinášel ČHS. Jako, a ten názor jenom to, že ČHS primárně to pomáhá vůbec zpravovat skály a stará se o tohle z toho, přijde jim to slabý. A v tomto směru si myslím, že to jsou přesně ty změny, které je potřeba jako do toho ČHS nějakým způsobem dostat, aby i tyhle ty lidi prostě věděli, že jim to něco přináší a chtěli se participovat na tom jako členi. A to jak ve stručnosti, to jsou vlastně mé důvody a názory, co bych jako chtěl prosazovat, je to v podstatě nějakým způsobem zhodněný v tom, co on zase pisoval jako nějaký koncept, který bych chtěl prosadit, protože já v tom vidím pravou patu, co by mohlo prostě pomoct se zviditelnit a fungovat prostě dynamicky, jako fungují prostě ty velké spolky. Jestli máte samozřejmě na nějaký dotaz, tak není to